Já vás zdravím. My jsme se ze Serduč rozhodli tento víkend prodloužený, že pojedeme do Donoval mezi Nízké Tatry a Velkou Fatru a navštívíme dvě zajímavé místa tady v téhle lokalitě, a to Starohradské hory, které spadají pod Národní park Nízkých Tater, a potom Velkou Fatru, její jednu z nejhezčích částí, a to je výšlap z Revúce přes buď Križnou, anebo Chyšky na Borišov. Jako bych se dělá na hraničním kameni, ale není to tak. Nacházíme se na jednom z vrcholů Starohorské vrchoviny na Kečkách, odkud jsou krásné výhledy. Zdravím teda z cíle dnešního dne. Jsme na nejvyšším vrcholu Starohorských vrchů, na Kozím chrbátu, který je vysoký 1330 metrů. Za náma vidíme Malou Chochuli a Velkou Chochuli, které už spadají do Nízkých Tater. A dneska nás už čeká jenom návrat do Donovalu. Dobrý den, zdravím vás ze svobodného rána. Teď budeme vyšlap na vrchol Chyšky. Z Chyšek asi 45 minut na Ploskou a z Ploské už potom na chatu pod Borišovou, kde si asi necháme dvě baťušky a vyšlápneme si na vrchol Borišovou. Just build a wall, go home, lock the door. Tak je poledne a my se nacházíme v Národním parku Velká Fatra, po ledici Nízkých Tater. No a teď jdeme na ten oběd a pokochat se. Get your God or father or lover, any way to follow. Cestě pod Borišovou. Za mnou je vrchol Ploské a když se otočíme, tak se díváme na Borišov. Nejprve se budeme ubytovat na chatu pod Borišovem a potom nás čeká výšlap na hřeb dnešního dne, a to je vrchol Borišov. Konečně vylezli na Borišov. Všem milovníkům samoty, klidu a ticha doporučujeme Velkou Fatru, protože tady opravdu ještě nechodí ty davy. Je tady krásná příroda, krásné stezky. Lidi, které potkáte, jsou podobně nalazení. Blue jean baby, LA lady, seamstress for the band. Pretty eyed, pirate smile,
you'll marry a music man. Ballerina, you must have seen her dancing in the sand. Now she's in me, always with me, tiny dancer in my head.